stala se ta nejhorší věc, co se mohla stát. Asi znáte našeho kamaráda Josku, se kterým jsme hodně točili. Jestli znáte Josku, tak určitě napište jedničku do chatu, pokud ho znáte. Byli s ním legendární videa, strávil jsem s ním několik desítek hodin bohužel Joska už s náma už přes 4 týdny s náma tady není. Joska doufám, že odešel na lepší místo. Odešel to je jako ten nejhorší. Nikdo jsme to jako nečekal, bohužel Joska odešel sám. Joska spáchal své vraždu. Neběhá. Tak si vydržím v lese, tak jo, ale na ulici. Jsi běhal v lese? V lese nahej si běhal. Nebo třeba kolem chaty nahej. Tak myslím, že... To si nepsal do tele. To dělá nerva. Víte to, modesta strašně! No já si musím užívat to, že... Hodila Joska na sousedka. Nepíčel se zhora. A samozřejmě tady nejsem sám, se tady dneska společně s Hujáčem, Botmanem, Devíkem, Modestem a Joskou. Čau kluci.